jsme zvyklí na to, že když slavíme, tak je to sama radost. Že všechno, co se děje, co se říká, co se zpívá, tak je veselé a humorné a je to prýma. Je to fajn a tak to konec konců má být, protože slavnost není trizna. To jsou dvě absolutně rozdílné věci. A přesto to boží slovo, které jsme slyšeli, které se veskrze týká a přímo vystihuje život svatého Václava, je poznamenáno bolestí, utrpením, křížem, neschůdnou, velmi náročnou a složitou cestou, jak zaznělo zvláště ve druhém čtení a také v evangeliu samotném. A přesto to první krásné čtení o té moudrosti, kterou by měli disponovat všichni vládcové, vladaři světa, vladaři jednotlivých zemí a podobně, tak to je koruna toho všeho, oč vlastně jde a co je všechno v ceně. Nedávno jsem byl navštívit jednoho člověka, velmi těžce nemocného, zkrušeného bolestí, prostě údělu života, který mu člověk vůbec nezávidí a člověk žasne nad statečností a velikostí toho muže. A říká mi, otče, udělal jsem velmi zajímavou zkušenost, nechci se rouhat, ale víte, když je člověk nemocný, tak leda co lítá hlavou, leda co člověka napadne. A tak přemýšlím nad svým údělem, nad svým životem, nad životem a údělem Ježíše Nazareckého a říkám si, pane můj, odpusť mě tu myšlenku, ale nelze se jí nevyhnout a myslím, že už nás také tu a tam v životě napadla a mnoho diváků, kteří jsou třeba podobně těžce nemocní a léta upoutaní na lůžko, komu by to neproběhlo hlavou, tak ten pán mi říká, víte, já nesnižuji Kristovu utrpení. Víme, slyšíme, čteme, modlíme se to, že bylo největší ze všech, ale když to tak matematicky shrneme do jednotky času, trvalo to několik hodin. A já se ptám sám sebe, že já jako člověk trpím jako zvíře, zjistil jsem, že mohu trpět a unést strašně moc, víc, než bych vůbec tušil, nebo že bych do sebe vůbec původně řekl, trvá to léta. A nebere to zdárného nějakého řešení nebo konce. Ale stejně tak jsem uprostřed svých bolestí jako Job, protože i s tím konzultuji své trápení, svůj úděl, svou bolest a podobně, tak jsem poznal také zajímavou věc a to je možná odpovědí na mou otázku. Říká, já, i když trpím mnoho, zdá se mi, že velmi moc, neláteřím, nestěžuju si, ale tak to je, konstatuji, potřebuji sdělit svou bolest, protože sdělená bolest je poloviční bolestí. Tak na druhou stranu si říkám, ano, to Kristovo utrpení, i když přesně nevím, neznám jeho hodnotu a vlastně ani nevím, co všechno bylo za ním. Protože jestli to byla hodnota bolesti a trýzně a trápení a hříchu a těžkosti lidí všech generací od počátku až do konce světa, tak to je něco, co já netuším, o čem nemám páru, proto si nedovoluji snižovat hodnotu Kristovy bolesti. Ale přesto, co vím, že on za mě musel vzít a čeho já jako člověk nejsem schopen, tak je právě ta absolutní vydanost do vůle Otce. Ježíš po lidsku vzato říká, otče, je-li to možné, ať mě to mine. Odej mi mě tenhle ten kalich. Ale okamžitě nastupuje ta vyšší meta, ta vyšší hodnota těch věcí, kdy on taky říká, ale ne, co já chci, co ty chceš. Ať se nestane moje, ale tvá vůle. Ta je jediná správná a já ji přijímám, já ji beru. A ten pán mi říká, v tom to vidím a doufám, že to je odpověď na mou otázku, že on za mě na sebe vzal to, čeho já člověk nejsem schopen, prostě vydržet skutečně do nejzazší meze té vydanosti do vůle Otcovi. A já jsem se styděl, protože člověk si říká, panečku, já v životě prožívám zdaleka ne tak velké utrpení, tu a tam přijdou nějaké nárazovky, kdo z nás to neznáme v různých podobách. Člověk remcá, že jsme zdraví, relativně mladí, svým způsobem krásní, co si budeme nalávat. A člověku pořád něco nejde pod nos. Jo? Hned jsme v nějakém rozladění a rozšílení a hned z nás něco prostě nakrkne a člověk se rouhá, nadává, láteří a kritizuje a zdaleka vůbec o nic nejde. A co teprve v okamžicích a ve chvílích, kdy přijde něco vážně těžkého, jo? Nějaká konkrétní podoba kříže, a člověk ptá se sám sebe, budu schopen, nebo do jaké míry, jak dlouho říkat, ne má, ale tvá vůle se stáň, já to, pane, beru. A tam člověk cítí, že jsme na mydlení jak kozy na ledě a že nebýt skutečně té Kristovy vydanosti do krajnosti, tak jsme vyřízení všichni. Četl jsem v
včera jeden zvláštní článek, kde nějaký písálek říká, že svátek svatého Václava, že je vyprázněný, že je vybrakovaný, že je úplně zbytečný. Poněvadž nechat se zabít prý není žádné hrdinství, žádná cnost. No svým způsobem je to pravda. Protože hrdinství je žít, ne umřít. Víte, když přijde smrt, to se zatím povedlo každému. To ještě není člověk, kterému by se nepovedlo umřít. Jako to jde svým způsobem samo, i když není smrt jako smrt. Ale žít, to skutečně vyžaduje hrdinství. Tohle to vyžaduje odvahu, tohle to vyžaduje cnost. A odpověď nám nabízí dnešní světec svatý Václav a potažmo všichni mučedníci, jestli nezapomenu, což se mi stále častěji stává, tak se k tomu vrátím. A ta odpověď svým způsobem zaznívá i v dnešní prefaci, kterou se za malý okamžik společně budeme modlit. A v ní se říká, v ní uslyšíme. Svatý Václav ti společně s chlebem a vínem přinášel k oltáři jako oběť sám sebe. A ty jsi mu dopřál, aby se k oběti Krista tvého syna připojil mučednickou smrtí a získal tak nepomíjející korunu slávy. Ano, finis corona opus. Konec korunuje dílo. My, bratři a sestry, neoslavujeme ty mučedníky, protože byli zabiti. My je neobdivujeme proto, že prostě zemřeli. My neslavíme mučedníky pro množství krve a pro intenzitu bolesti. Jakože čím víc to stříká ta krev, tím je to fajnější, světější. Jo? Tím ta oběť je hodnotnější. A čím větší trýzeň a utrpení a čím déle trvá, tak tím víc je spásonosné. Ne. Už nám ten nemocný člověk podal odpověď na to, v čem spočívá síla oběti a síla utrpení, v čem je ta hodnota té vydanosti do vůle Otcovi. Ale jestliže my v církvi oslavujeme mučedníky, že jsme jimi inspirováni, překvapováni, zahambováni, ale i inspirováni, tak ne pro množství krve a intenzitu bolesti, ale pro množství a intenzitu lásky, v které vydrželi až do posledního dechu. To je to, co je nadlidské. To je to, co z mučedníku činí světce. To je to, co má míru a hodnotu výkupné oběti. Ne, že čím víc trpím, tím je to lepší. Takový jakýsi spirituální masochismus úchylný. Ne, ne, ne. Ale ta hodnota míry lásky do posledního dechu, jak jsme zpívali v té sloce před evangeliem. On šeptal, Bůh ti odpusť, bratře. Míra lásky, totální vydanosti do věcí tak, jak jsou do vůle Otcovi, dokud to srdce se nezastaví a nepřestane být. A dokud ten člověk skutečně nepřijme tu slávu vítězství, tu korunu věčnou pro velikost svého života a bytí pro spojení s Bohem. To je fascinující rozměr celého toho rozměru a toho tajemství utrpení, bolesti, svatosti a mučednictví. A v tom slova smyslu svátek svatého Václava nemůže být vyprázněný. On může být z naší strany nenaplněný, protože jsme zatím toho nebyli schopní. Nemůže být vybrakovaný, protože před námi stojí jako inspirace, jako úkol, jako závazek, jako meta, jako cíl našeho zacílení do budoucnosti těch, kteří směřují do slávy života věčného. A proto nás dnes spojuje vděčnost, radost, obdiv z našeho zemského patrona svatého Václava, který nebyl skorumpovaný, který nebyl malomyslný, který nebyl agresivní, vulgární, zákeřný, ale který v tom rozměru vydanosti a míry lásky do nejzazší meze vytrval do posledního dechu a posledního záchvěvu svého srdce, alespoň tady na zemi, protože věříme tomu, že to jeho knížecí a ušlechtilé srdce za nás a pro nás
tepe a pulzuje dodnes. Stejně jako probudené srdce Ježíšovo.